Přeji vám dobré odpoledne, dámy a pánové, vážení příznivci zdravě přiměřeného riskování. Asi víte, co jsou to Murphyho zákony. Někdo třeba řekne, že tyto většinou trochu skeptické hříčky nemají se zákonitostí jako takovou nic společného. No ovšem, paradoxy všedního dne nás mnohdy přesvědčí o tom, že na nich opravdu něco možná bude. Třeba jeden z Murphyho zákonů tvrdí, že dobrý začátek, špatný konec. Špatný začátek, ještě horší konec. Teď jenom doufám, že se naši soutěžící v soutěži Riskuj nebudou na tento Murphyho zákon ohlížet a že se do dnešní hry pustí opravdu s vírou ve šťastné vyvrcholení, co je stoprocentní už v této chvíli, vážení a milí hráči, že někdo z vás se skutečně dnes stane vítězem. Tak podívejte se na tu trojici kandidátů. U prvního stolečku stojí paní Marie, personalistka z Kolína. Dobrý den. U stolečku prostředního pan Tomáš, daňový poradce a auditor z Prahy 1 Starého města. Vítám vás, dobrý den. A u třetího stolečku se postavil pan Petr, výzkumný pracovník z Bojkovic. Buďte vítán, dobrý den. Takže i vy s vírou v dobrý konec, přestože se vám třeba začátek nepovede, pusťme se do toho. Následující názvy tematických okruhů napovídají opravdu jenom velmi přibližně, o co v prvním kole půjde. Hudba z koncertní síně, barvy světla, opáčko ze zeměpisu, doplňte přísloví, je to na vodě a slovní hrátky. No a teď začneme konkretizovat. Paní Marie, prosím. Doplňte přísloví za 2000. City někomu nevěří. Petr. City hladovému nevěří. Ano, tak pozor na to. Teď jste v praxi předvedla takovou marnotratnou záležitost, kdy jste napověděla třeba, ale já si myslím, že Petr to věděl sám. Petře, prosím. Doplňte přísloví za 5. Pod mě každá někdo černá. Petře? Pod mě každá kočka černá. Tak někdy se říká i kráva černá, ale proč ne, že? Takže kočka taky samozřejmě. Petře? Opáčko ze zeměpisu za 5. Jak se nazývá největší a nejdelší podzemní jeskynní systém v délce 560 km na světě, který se nachází ve Spojených státech ve státě Kentucky? Tento jeskynní národní park je v seznamu UNESCO. On má také takový velmi symptomatický název. Mamutí jeskyně. Mammoth Cave. To národní park Spojených států. Petře? Opáčko ze zeměpisu za 4. Uveďte jméno nejzápadnější a rozlohou nejmenší rakouské spolkové země, aniž byste si zlámali jazyk. Tomáši. Folarbensko. Vám se to povedlo si trošičku ten jazyk zlámat, ale ono je to opravdu hodně těžké. Forarlbersko. Je dobře si to tak trošičku rozfázovat, ale jinak máte pravdu. A body. Opáčko ze zeměpisu za 3. Podle smlouvy předala Velká Británie svou bývalou kolonii Hongkong Číně. Ve kterém roce to bylo? 1995, 97, 99 anebo snad v roce 2001? Marie? V roce 1999. Nikoli, soupeři? Tomáši? 1997. 7, ano. 1. července toho roku. 97. Tomáš? Opáčko ze zeměpisu za 2. Na které řece leží španělské město Toledo? Tomáši? Tajo. Ano, tak se píše. Čte se Tajo, tedy španělsky. Ale správně. Tomáš? Opáčko ze zeměpisu za 1000. Hlavní město Kolumbie, v aglomeraci tam žije 6 milionů lidí, založené v roce 1538, má v centru katedrálu památku španělské koloniální architektury, proslulé muzeum zlata a smaragdů a tak dále. Řekněte jméno toho města. Tomáši? Bogotá. Bogotá. Celým správným názvem Santa Fe de Bogotá. Prémii, opáčko. Na svazích tří kopců v podbeskidské pahorkatině leží malebné město Štramberg, které je památkovou rezervou.
rezervací od roku 1969. Na svazích kopce Kotouče je kras s jeskyní významným archeologickým nalezištěm. Jak se ta jeskyně jmenuje, Tomáši? Šipka? Ano, národní přírodní památka Šipka. Tak hned první prémie byla úspěšná a můžete si, Tomáši, vybrat formu. Vemu si peníze. Peněžní jste vybral, dobře. Kam půjdeme dál? Hudba z koncertní sítě Síně za pět. Který ruský hudební skladatel je autorem klavírního cyklu Kartinky, obrázky z výstavy, skvěle instrumentovaného Maurisem Ravelem? Kartinky jsou dílem Modesta Petroviče Musorgského. Tomáši? Hudba z koncertní sítě Síně za 4000. Síně vám tam nějak pořád dostává. Kdo je autorem díla Americký kvartet číslo 11 v dur? Je to český mistr Antonín Dvořák. Hudba 3000. Řekněte celé jméno autora, který svým pochodem uctil rakouského maršála Radeckého. Celé jméno Marie? Johann Strauss starší. Naprosto přesně. Ano, byl to, říká se mu, otec, Johann Strauss otec. Samozřejmě se jednalo o pochod Radeckého. Marie? Já bych prosila hudbu za 2. Který hudební nástroj zazní v úvodu Smetanovy symfonické básně Vyšehrad? Petře? Harfa. Ano. Je to opravdu harfa. Dobereme hudbu za 1000. Kterého autora uvádějí na koncertě, kde zazní vodní hudba a hudba k ohňostroji? Georga Friedricha Händla. Petře? Prémii hudba z koncertní síně. Kolik uslyšíte na koncertě Bachových braniborských koncertů, zazníli všechny? 9. To je moc, jenom 6. No, tak tentokrát prémie nevyšla, jdeme dál, Petře. Barva světla za 5. Které receptory na sítnici oka umožňují barevné vidění? Začínají na Č. Petře. Čípky. Ano, čípky. Opět barva světla za 4. Ze kterých barev se vytváří barevný obraz na televizní obrazovce? Petře. Červená, modrá, zelená. Správně, ano. Červená, modrá, zelená. Barva světla za 3. No, tak to jste tedy nasadil teď. Hodně veliký trhák. Máte přes 20 000. Barva světla za 2. Která fyzikální veličina charakterizuje barvu světla? Petře? Index lomu. To ne, to tady nemám. Soupeři? Tomáši? Vlnová délka. Ano, vlnová délka. I frekvence by se dala uznat, ale vlnová délka především. Tomáši? Barva světla za 1000. Které barvy určují kraje světelného spektra? Tomáši? Žlutá a červená. To ne. Soupeři? Petr? Červená a fialová. Ano, červená a fialová. Je tomu tak i u duhy. To jsou krajní barvy duhy. Petr. Barva světla prémie. Jak se jmenuje obor zabývající se skládáním světel různých barev, popisem, měřením barev a tak dále? Začíná na K. Kolorimetrie. Ano, úplně správně. Kolorimetrie. Složité slovo, ale vyrovnal jste se s ním skvěle a máte možnost si i vy vybrat formu. Odměny? Peníze. A jedem dál. Je to na vodě za 5000. Jak se nazývá rozsáhlá ostrovní oblast na písmeno P v Oceánii, ve které se nacházejí i Havajské ostrovy? Marie? Polynésie. Polynésie, správně. Doplňte příslovy za 4. No... Zvolila jste velice rozumně a správně, když náhodně. Doplňte přísloví za 3. Žádný strom něco do nebe. Petr. Žádný strom neroste do nebe. Ano, neroste do nebe. Přísloví za 1. Tak dlouho se chodí něco pro vodu, až něco utrhne.
Marie? Tak dlouho se chodí se čbánem pro vodu, až se ucho utrhne. Úplně správně. Bylo to těžké, ale řekla jste to úplně přesně. Marie? Doplňte přísloví prémie. Komu se něco, tomu se něco. Komu se nelení, tomu se zelení. Správně. A co berete vy? Peníze. Peníze. Tak máte už všichni po jedné peněžité prémii. Máme rádi, nikdo nepůjde s prázdnou domů. I ten, kdo nevyhraje. A Marie pokračuje. Je to na vodě za 4. Do kterého moře je odvodňováno naše nejvýše položené šumavské Čertovo jezero? Marie. Do Černého moře. Správně. Je to dost zajímavé, protože sousední Černé jezero je odvodňováno do moře Severního. Marie. Je to na vodě za 3. Co je to Ukereve a ve kterém světadílu se nachází? Tomáši? Je to jezero v Africe. Přesně tak, Viktoriino jezero je to. Ano, největší také ostrov na tom jezeře se jmenuje stejně. Je to na vodě za 1000. Rybník má biblické jméno Jordán a v jeho hladině se zhlíží jedno slavné české město. Které? Tomáši? Tábor. Tábor, ano, město Tábor. Je to na vodě za 2. No, tak tady je krásný souboj mezi Marií a Tomášem. Tomáš teď odskočil zase i díky cihličce. Je to na vodě prémie. A má šanci na prémii. Uveďte název ostrovní oblasti Oceánie, kde najdeme souostroví Mariany, Karolíny, Marshallovy a Gilbertovy ostrovy. Mikronésie. Výborně, opravdu je to Mikronésie. Co teď? Vemu si body. Body? No, tak teď už nebudete riskovat. Slovní hrátky jsou poslední. Slovní hrátky za 1000. Tak začnu za 1000. Z některých písmen slova Estonsko vytvořte účet. Petře. Skonto. To je účet? To si myslím, že není účet. Soupeři? Tomáši? Konto. Konto, to je účet, ano. Skonto je něco, co se asi pravděpodobně ruší třeba. Já nemám přesný pojem. Slovní hrátky za 3000. Z některých písmen slova Daliborka utvořte část obličeje. Marie? Brada. Brada, výborně. Marie, prosím. Slovní hrátky za 4. Z některých písmen slova šlapátko utvořte doručovací úřad. Marie? Pošta. Pošta. No, to je nádherný boj. 21, 23, 22 tisíc. A těsně před koncem. Marie? Slovní hrátky za 5. Z některých písmen slova strouhanka utvořte přání. Marie? Touha. Touha, na poslední chvíli, ale dokonce jste se dostala do vedení. Tak a teď se rozhodne o druhém postupujícím podle správných pravidel dramatu. Slovní hrátky za 2. Ano, z některých písmen slova stevartka utvořte rybu. Ne, kara správně, ano, nebo treska. Měl jste se přihlásit, Petře? No, já už jsem to nechtěl riskovat. No, to jste měl, protože teď tím pádem je na řadě Marie a už je pro vás ztracen postup. Z některých písmen slova Estonsko vytvořte pichlavý výrůstek rostliny. Marie. Stonek. Ne, je to osten. Aha. Pichlavý výrůstek je osten. Ale na postupu ani na prvním místě pro Marii už se nic nezmění, protože má 26 tisíc prémií k tomu. Bylo to vůbec velice vyrovnané. Je škoda, že jeden z takto vyrovnaných soupeřů musí naši soutěž opustit. Tomáš má 23, on to nebude, ten postupuje dál. O jediný 1 000 méně, 22 tisíc, jinak krásný bodový zisk zaznamenal Petr, ale bohužel o ten 1000 to právě nestačí na postup. Děkujem. Asi jste stejně jako já zvědavi, jestli tak, jako bylo vyrovnané trio, bude srovnán i duel. No, máme na to všechny předpoklady, soupeři jsou výborní, dobře připraveni. Marie začíná. Já bych prosila za 18 tisíc. Jak nazýváme nejkvalitnější typ uhlí? To slovo začíná na písmeno A. Antracit. Ano, je to antracit. Za 16. Jak se jmenuje poslední evropská kolonie na jižních hranicích Španělska?
Gibraltar. Ano, správně. Samosprávná britská korunní kolonie Gibraltar. Marie. Já bych prosila za 20 tisíc. Vysvětlete úsilí pustit k vodě. Nechat ho být, přestat si ho všímat, nezajímat se dál o něj. Ano, opustit, zbavit se někoho. Dobře. Tomáši? Za 14. Který název měla mít poslední a nedokončená opera Bedřicha Smetany na libreto Elišky Krásnohorské? Viola. Viola, výborně. Soupeřka? 22 tisíc. Symfonieta, který český skladatel je autorem tohoto velkého orchestrálního díla? Leoš Janáček. Leoš Janáček, skvěle. A Tomáši? Za 12. Kterému hudebnímu nástroji se zvláště na Moravě říká kejdy? Dudy? Dudy, ano, jsem to opravdu. Marie. Za 24. Kterou část jablka nazýváme úšty? No, ježiš, jak se tomu říká? Na druhém konci než je šťopka. Bubák se tomu říká, ano, konce srostlého kalicha je to zcela přesně tedy. Takže Tomáš pokračuje. Za 11. Na hradě českým výrazem společenskovědní obor muzikologie. Nauka o hudbě. Nauka o hudbě, hudební věda, ano, věda o hudbě, správně. Za 26. Uveďte jméno šlechtického rodu, který vlastnil panství Křivoklát, Krušovice, Podmokly, Dačice, Tavíkovice, Odry, Kunín. Nevím. Byli to Fürstenbergové. Tomáši? Za 10. Nahraďte jiným hudebním výrazem slovo akord. To víc tónů, mnohoklad. Nebo souznění tónů. Ano, to se dá uznat, souznění nebo souzvuk, správně. Marie? 28 tisíc. Vysvětlete český význam sympatického italského výrazu dolce far niente. Sladké nic nedělání. Ano, výborně, nebo lenošení, to je ono, Tomáši. Za 9 tisíc. Pracovní část búcharu má stejný název jako chlupatý a rohatý samec, který? Beran. Beran je to, ano. Marie? Za 30 tisíc. Ve kterém století je poprvé doloženo užívání nůžek? Tolerance plus minus jedno století. 13. Bohužel ne. Kde pak 13.? To je mnohem dřív. 5. století před Kristem, si představte. Tak staré jsou už nůžky. Tomáši. Za 8. Doplňte název. Barvy, svině brodská. Červená. Zeleň. Marie. Za 32. Narozen v Boskovicích 1883, od roku 1932 žil a maloval střídavě ve Francii a v Československu. Zemřel v roce 1969, jeho iniciály OK. Otakar Kubín. Otakar Kubín, ano, správně. Tomáš? Za 7. Uveďte jméno a příjmení zpěvačky, která spolu s Valdemarem Matuškou, máme 3 minutky do konce, naspívala slavnou píseň Tam za vodou v Rákosí. Olga Blechová? To ne, původně to byla Eva Pilarová. Tehdy se ta píseň stala slavnou. Marie? Za 34. Který je český rodový název na 6 písmen liliovité rostliny pěstované na zahrádkách kvůli velkým jarním zvonkovitým květům. Něco královský. Na 6 písmen. Nevím. Hezké české slovo. Řepčík. Tomáš? Za 6. Jak se říká akordeonu ve spojitosti s ruským prostředím? Nevím. Garbuška. Marie. Já bych prosila 36 tisíc. Ve které písni Jaroslava Ježka, teď máme 2 minutky dokonce, Jiřího Voskovce a Jana Vericha se zpívá Bereme na potaz učené bakaláře,
Et item doktory, et item rektory. Jak se ta píseň jmenuje? Dnes Hej, pane králi. Za 5 000. Spojení dávky a rozlehlého pole získáte keramickou hmotu. Kaolín. Porce. Porcelán. Alán. Je porcelán. Marie. Tak já bych prosila za 70 000. Tak Marie už jde do risku naplno. Uveďte název jednoaktové tragédie Oscara Wilda. Jejíž příběh čerpá ze Starého zákona. Byla zhudebněna Richardem Straussem a hlavní roli si v ní toužila zahrát slavná Sarah Bernhardtová. Jednoaktová tragédie. Nevím. Minutka do konce. Salome. Promiňte, Tomáš? Tak za 4. Vláknité kořeny, oddenek, bazální hlíza, cibule, kůlový kořen, hlíza. Jsou tyto části rostliny nad anebo pod zemí? Pod zemí? No jistě, pod zemí. Bylo to těžké, tak je to jenom tak 4 000. Marie? Já bych prosila 67 000. No, prosím, teď Tomáš ještě. Za 3 000. Ze kterých zemin či hornin se vyrábějí pálené cihly? Z kaolínu. Kaolín to není, z hlín a jílů a slínů. Marie? Já bych prosila 64 000. Která unikátní památka je spojena se jménem lidového umělce Josefa Probošta? Je to Betlém. Ano, Betlém v Třebekovici. A Tomáš? Za 2 000. Skutek plus školák rovná se velký obytný dům. Tak vám paradoxně dělali největší problém ty nejlehčí otázky. Čin plus žák. Je čin žák. No, tak problémy. Nic moc to nebylo, protože jste nakonec vyhrál, Tomáši, ale Marie podala opravdu heroický výkon, kdy z velkého mínusu se dostala opět krásně do plusu, hlavně díky tomu, že dokázala skvěle zariskovat. Ale bohužel 57 000, i když jinak vynikající bodový zisk, nestačí na vítězství, takže Marie, se musíte spokojit s tou prémií, což také samozřejmě není málo, 5 000 k tomu gratulujeme. Tu má pan Tomáš vítěz dnešního pořadu, ale k tomu ještě 68 000, což je první místo. Pana Tomáše může těšit jistě hlavně to, že se vůbec stal dnes vítězem, ale také to, že vyhrál jeden, troufám si říci, z nejvyrovnanějších dílů našeho pořadu. Porazil velice těžké soupeře, to je určitě také krásný úspěch. No ale hlavně, že má 68 000. S těmi už se dá něco udělat ve směnárně. Tak, pusťte se do toho. 23 000 na rupii. Který český kmen sídlil v předhistorické době při řece Bílině? Začínal na L. Lemuzi. Ano, Lemuzi. Máte 23 000. Výborně. Tak 23 000 na frank. No a tam byla cihlička zlatá, takže už máte 46 000. A jestli pak budete 100%. No? Tak. Zbytek na? 22 000, zbytek na libru. Koho vystřídal Ludwig Erhard v roce 1963 ve funkci německého spolkového kancléře? Konráda Adenaura. A jste 100% úspěšní. Je to doma 68 000. Tak to je vynikající. Já si myslím, že jste ten svůj vynikající výkon dnes korunoval tam, kde to bylo třeba, to znamená ve směnárně, ještě lepším výkonem. Lemuzi, no, klobouk dolů, to bylo hezké. Samozřejmě, že to je, patří to, dejme tomu, ke všeobecnému vzdělání, ale určitě se mnou budete souhlasit, že tady, na tomto místě, když si máte vzpomenout tu pravou chvíli, tu pravou odpověď, to není až tak úplně jednoduché. Je to těžký. Já jsem ještě váhal mezi Lučany, ale ty byly kousek dál. Ty byly kousíček dál, to je pravda. No, myslím, že to bylo hezké. Vy děláte daňového poradce, ano, a auditora, ale to je takový, řekl bych, přímo exaktní obor, ale přitom máte znalosti i z humanitních. To znamená, že co jste vystudoval?
Vysokou školu ekonomickou. Ekonomickou. No, ale jinak určitě... Ale zajímal jsem se o historii, geografii a tak dále. Myslím, co čtete nejraději? Válečné knížky. Válečné knížky. No, je možné, že by mohly být příštím díle některé zase události různé z různých válek, takže půjdete do toho s námi zase? Půjdu. Výborně, tak těším se na vás, mějte se hezky a samozřejmě už i na další dva soupeře, kteří se postaví našim stolečkům. Naschledanou.